jeskyni Altyn Bešik u vesnice Irinly, zhruba 200 km východně od přímořského letoviska Antalie. Jeskyně Altyn Bešik je známá už od nepaměti, ale nikdo z místních lidí nepronikl zatím dál do nitra jeskyně, než do vstupního asi 100 metrů dlouhého jezera. V 70. letech asi 40 km severně od Altyn Bešiku na polje Kembos provedla německá výprava vedená Gerhardem Schmidtem barvící pokus. Ten jasně ukázal, že oba jeskynní systémy tvoří podzemí jeden celek. Tekutina z Kembosu totiž vytekla právě v Altyn Bešiku. 40 km dlouhý jeskynní systém už stojí za pokus o objevení a zdolání. V roce 86 sem proto přijíždí z Ankary výprava vedená Nurim Guldalim. Té se podařilo zmapovat více jak 2 km jeskyně, ale pak narazila na sifon. Turci nebyli vybaveni na průzkum pod hladinou a proto Altyn Bešik opustili. Před 3 lety se naší výpravě ze skupiny Geospeleos podařilo na předchozí expedice Němců a Turků navázat. Překonáním 100-metrového sifonu, před nímž Turci kapitulovali, se nám tehdy otevřel nový suchý prostor. Mohli jsme tak zmapovat dalších 2,5 kilometrů systému jeskyně Altyn Bešik. Našemu dalšímu postupu tehdy zabránila únava a nedostatečné vybavení. Už tehdy jsme ale věděli, že se sem ještě vrátíme. Letos na konci září tedy zvedlo 12 členů skupiny Geospeleos pomyslné kotvy a vyrazilo přes Slovensko, Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko do Turecka. Znovu do Altyn Bešiku. Cílem letošní výpravy je dokončit prolongační průzkum z roku 92, protože v roce 92 jsme vlastně z časových důvodů a z důvodu materiálního vybavení museli opustit jeskyni, ačkoliv jsme nedomapovali, nezdokumentovali vlastně námi objevený suchý části. Což samozřejmě nás neustále lákalo sem přijít, protože jsme věděli, že jsme ukončili mapování ve obrovské chodbě, která neustále valila dál, ale jenom kvůli tomu, že už nebylo dost času a ani jsme neměli dost sil, jsme nešli dál. Proto jsme přijeli letos vybavený na podzemní tábor, který chceme vybudovat za prvním sifonem, kde na 0,5 kilometru od sifonu. Tam udělat základnu a z této základny pokračovat dál v mapování suchých partí jeskyně. Transport výstroje a potravin z vesnice Irinly, kde jsme nechali naši ávy, trval náročným terénem několik dní. Asi 7 km dlouhý úsek jsme mnohdy se 40 i více kilogramy na zádech absolvovali tam a zpátky i 3x denně. Samotné ústí Altyn Bešiku, skryté před okolím pod mohutným převisem, se stalo základním táborem naší expedice. Altyn Bešik je velká výběrová jeskyně s obrovským portálem a uvnitř je tvořená chodbama, které mají v průměru tak 20 metrů šířku, 10 až 20 metrů výšku a jenom k prvnímu sifonu je 7 jezer, které se musí překonávat.
Náš postup jeskyní vycházel přesně podle našich představ. Každým dnem jsme ukrajovali další stovky metrů od vstupního jezera a tak se nám občas zdálo, že nás snad ani nemůže nic zastavit. Jakási euforie však byla bržděna každodenní tvrdou prací. Práce v jeskyni začíná vlastně příjezdem do té oblasti a začíná se transportovat materiál před jeskyni. V tomhletom případě je teda ta doprava materiálu dost těžká, složitá. Když je ten materiál potom před dírou, tak následuje druhá etapa, kdy se ta jeskyně vystrojuje. Těžké úseky se musí vystrojovat lanama, musí se po celý dílce jeskyně roznosit čluny a nafouknout je na jezerech, vystrojit tak, aby se ty čluny daly přetahovat z jedné na druhou stranu. A pak se člověk dostane až k tomu závěrečnému sifonu, kde je teda třeba se potápět. Tam se dopraví potapický materiál, dopraví se tam materiál potřebný pro práci za sifonem a nastává další etapa, kdy se ten materiál musí dostat přes vodu. To už samo o sobě zase spotřebovává vzduch z tlakových lahví a tak, který se musí neustále obměňovat, musí se znova plnit a znova nosit do jeskyně, takže ten transport v jeskyně je velmi složitý. No a poslední etapou je zbudování tábora za sifonem a pokračování vlastně v prolongačních a dokumentačních pracích. Nás v letošní expedici je 12, z toho 9 teda přijelo autem, 3 potom později přilítli za námi letadlem a z těch 12, 8 lidí je potapěčů. Mohlo by se někomu zdát, že proč nejsou všichni potapěči, co tam dělají 4 lidi, když prostě nemůžou za sifon, ale tady je takový práce s tím transportem a to, že naprosto 4 lidé jsou vytížený jenom tím, že transport